Já jsem samozřejmě rád za předvedený výkon v prvním poločase. Jsem rád, že před repre pauzou prostě ta naše výkonnost jde, myslím si, že hodně zajímavě nahoru. A dneska jsme ten zápas, krom té první šance soupeře, kdy jsme zahrávali offside systém a soupeř to neproměnil, tak jsme vlastně do ničeho nepustili a to mě těší hodně. Samozřejmě furt v té hře, a hlavně co se týká křídelních útočníků, tak tam máme prostě deficit jakoby v náběhových situacích, ale myslím si, že v tomhle to musíme být trpěliví. Dneska jsme zvolili sestavu takovou, že jsme do toho chtěli dostat víc kreativních hráčů a tak, aby jsme byli silní v kombinaci. Samozřejmě to jsou hráči, kteří tu hru chápou a myslím si, že to bylo na té hře vidět. Samozřejmě jsem šťastný, že jsme dali 4 góly, ale myslím si, že ta produktivita by se mohla zvedat podobně jako výkon. Takže jsem rád, že před těma dvouma zápasama, které nás čekají, Pardubice a Ústí, a že jsme se naladili a já budu mít 14 dní na to, aby spolu s realizačním týmem, aby jsme na hráče zatlačili a prostě pokračovali v těch výkonech, protože hráči si zaslouží pochvalu, ale ne zas tak velkou, aby jsme polevili.